Vítejte u našeho podcastu. Naším hostem je dneska doktor Jan Šulc, tak pověz nám něco o sobě. Za prvý je to velká čest, že se mě vůbec někdo na něco ptá, protože já jsem prdůch, to znamená pracující důchodce, byl mi 71 a ještě teda chodím 3 dny v týdnu do práce, to víte, že mě to zmáhá, ale prostě zkrátka dobře dělám, co se dá. No a to představování bude stručný. Vzhledem k tomu, co víme, že bude tématem našeho podcastu, tak chci říct, že už v prvním járu na tehdejší fakultě dětského lékařství, dneska je to teda druhá lékařská fakulta na Karlovce, tak jsem potkal na přednáškách anatomie člověka, který vypadal docela normálně, akorát měl trochu delší vlasy a ten prohlásil, že hraje na bicí. Byl to Ivo Kalvínský, vlastně tu medicínu teda nedostudoval, ale udělal speciální pedagogiku, to je velice obtížný 5letý studium. A ten chlapík se mě zeptal, co dělám, a jsem mu přiznal teda, že jsem z Ústí a že taky hraju na piano. A on říká, zrovna máme konkurs u nás v kapele Transit, tak jsem tam šel. Bylo to teda v tom roce 73 na podzim a opravdu jsem ho vyhrál. Ty chlapci byli dokonalí a vlastně mě svým způsobem dlouhodobě připravovali na tu pozdější roli, která se týká dnešního podcastu. Proč? No, protože jsem byl jelito, vyvalené z Ústí nad Labem, nikoho jsem tady z hlediska Big Beatu neznal než z plagátu. No a ty kluci z toho Transitu, jak už jsem říkal, se někteří z nich poměrně proslavili. A to především kvůli tomu, že už za mě, když jsem byl členem, jsme se stali vlastně doprovodnou skupinou Mickeyho Volka, což asi budete to jméno znát. No a Mickeymu jsme tehdy udělali céďo, jezdil hodně hojně a myslím, že to bylo posledního šťastný období, než zemřel. To znamená, začalo to přes Mickeyho Volka a potom následovaly další kapely, přičemž už u té kapely číslo 2, to byl můj projekt Hemenex, který se dokonce vypracoval na pravidelný každoměsíční hraní v Parnasu, což byl jazz klub, tam jak je Parnas do dneška, tedy u Národního divadla. No tak tam jsem zjistil mezi kamarádama, těch tam bylo zástupy, že existuje svaz hudebníků. No zjistilo se to poměrně jednoduše, protože svaz hudebníků byl tehdy povolený ministerstvem vnitra, ministerstvem kultury a tak dále. Zkrátka vypadalo to, že by mohlo se něco dít. No a ten svaz měl několik sekcí. Jedna z nich je nesporně každému známá jazzová sekce, která ofiko název měla teda jazzová sekce svazu hudebníků. Jinými slovy, všichni víme. No a pak tam opravdu skutečně byla i sekce dechové hudby, sekce jazzové hudby, slyšíte dobře, jo? Jazzová sekce je jedna věc a sekce jazzové hudby. Dále ještě něco, ani možná nevím vše. A sekce mladé hudby, což doufám pevně, že přicházíme konkrétně k tomu tématu, který zajímá naše posluchače, doufám. No a tohleto se odehrálo za málo několik let potom, co jsem se v Praze začal prezentírovat jako klávesista v těch prvních 2 kapelách. No a v sekci mladé hudby mě zaujal nesmírně především ten tým, ten kolektiv lidí, který v té době opravdu dokázal neuvěřitelné věci. Uvědomte si, že to bylo za Husákových dob, který prostě vlastně gradovali postupně až do konce 70. let, až rovnou to řeknu, až do našeho zaříznutí dopisem ministerstva vnitra v roce 1984. Tam se jasně mluví o tom, že jsou jmenováni 2 takzvaní likvidátoři a já jsem jako předseda byl osloven na moji domovskou adresu, abych jim takzvaně umožnil nás likvidovat, což samozřejmě se jim nepovedlo, ale bylo to za určitých okolností, které řekneme při vašem zájmu. No a teďka s tím představováním to jenom rychle ukončíme. Já jsem potom po dostudování šel do fyziologického ústavu, ten seděl v ulici ke Karlovu a dělal jsem tam takzvanou krysí vědu, to znamená dělal jsem experimentální neurofyziologii skutečně na laboratorních potkanech. Tam tehdy jsem zažil největší nápor toho, co jsem dělal v sekci.
A tím jsme taky zažili bohužel i ten její konec. Na tom moje doktorská kariéra se potom musela přesunout. Bylo to i z těch důvodů duševní rozklad, prostě naše dítě, sekce mladé hudby, naše dítě kapela Transit, naše dítě kapela Hemenex, že posléze kapela Žentour a tak dále. A to všecko postupně ten bolševik ostrouhával tak až tak, že vlastně nakonec to bylo nesmírně složité se prosadit v té naší společnosti tehdy. No a takže jsem šel potom od Krys rovnou do Motola do dětského kardiocentra. Tam jsem byl 30 let. V tom Motole bylo to velice úspěšné v období, no a teďka dělám ještě privátního doktora, dětská kardiologie, dětská pneumologie na malý úvazky. Takže je to tak, dneska budeme mluvit o sekci mladé hudby. A mě by zajímalo, co ta sekce mladé hudby dělala a co jsi v ní dělal ty? Úžasné. Ta sekce mladé hudby, jak už jsme řekli, vznikla jako jedna z více nebo většího počtu žánrových sekcí pod svazem hudebníků. Tam bylo tehdy takové poměrně velice liberální prostředí, protože třeba pražská pobočka Svazu hudebníků byla tak schopná, že vydávala tehdy nepovolovaným hudebníkům, například Vodňanskému a Skoumalovi, takzvané papíry, budeme říkat. Byly to vlastně jediná možnost pro ně, kteří byli fakticky zakazováni v oficiálních jaksi pořadatelských kruzích, tak Svaz hudebníků jim poskytoval možnost účtovat a jezdit tím pádem na své, vlastně nebyly koncerty, takové talk show s hudbou. Jistě budete vědět, vyšlo spousta materiálu i po roce 1989, který, myslím, Vodňanský, Skoumal, tyhle dva slavní pánové velice, řekl bych, zhusta využívali toho, co uměla pražská pobočka Svazu hudebníků. Co sekce dělala? Vzhledem k tomu, že žánrové sekce, které se týkaly dechové hudby, jazzové hudby, dále ty takzvané mladé hudby, to znamená, to jsme ten název použili, protože to vlastně pokrývalo veškerý movement v hudbě, který se týkal v 70. 80. letech. To bylo neuvěřitelná věc, co se dělo, že od nástupu jazz rocku, ale zároveň punkových kapel. Malinko později, že okolo roku 81 už to jelo jako blázen. Takže z toho důvodu jsme se my chtěli věnovat jinému žánru, než ta už několikrát zmiňovaná jazzová sekce. Mě vždycky mrzelo, jenom to řeknu, že si mnoho lidí velice chválí letitou a velice záslužnou činnost sekce mladé hudby, především z pohledu pořadatelského. Jejich pražské jazzové dny jsou nezapomenutelným zážitkem i pro mě, neb jsem absolvoval dvoje tyhle jazzové dny se svým projektem Hemenex. Ale my, když se vrátím k té otázce, tak jsme na tom nebyli vůbec špatně. S Láďou Zajíčkem, o kterém jsem možná, ale Honce už promluvil, který byl faktickým zakladatelem sekce mladé hudby, jsme v tom průběhu let, když jsem nastoupil já, 1977, a naše činnost byla ukončena tím striktním prostě zákazem likvidačním Ministerstva vnitra v roce 1984, tak jsme se starali o členskou základnu naší sekce. To bylo asi 10 000 mladých, většinou lidí z celé republiky, tehdy ještě Česká, Slovenská, Federativní republika, a starali jsme se o to velice důsledně. My jsme představovali vlastně velkou podporu pro žánr folkařů a budeme říkat i performerů z hlediska žánrového rozsahu. To byl například Vláďa Merta, až třeba přes paní Andrtovou Voňkovou, Dášu, až po Vodňanského Skoumala, kterého jsme už jmenovali. Například vydávali jsme náš
sekční časopis Kruh, jo. Byla tam tematicky hlavně mladá hudba a do dneska teda se to vyskytuje jako raritní antikvariátní zboží. Ten časopis Kruh nám pomáhal graficky upravovat Kája Saudek ještě v té době, ale potom, co se mu stala ta šílená příhoda s následnou teda 9letou komatozní vlastně rolí nebo pozicí, tak jsme ještě vydávali dále knihy. Já jsem si z té doby teda připravil 4 a jedna z nich teda byla John Lennon, bylo to kompilace textů ve spolupráci s Ondřejem Hejmou a Jirkou Dědečkem. Ta knížka sice byla brožovaná, ale vypadala velice pěkně z pohledu teda dokumentace a my jsme na tento účel chtěli pozvednout informovanost naší scény, hlavně kvůli tomu, že taková literatura byla ojedinělá. Třeba ta slavná knížka Poplach kolem Beatles Jiřího Černého byla velmi důležitá, ale následně teda detailnější zpracování tématu Beatles nebo jednotlivých členů neexistovala u nás v naší literatuře. Takže to byla tato kniha. Dále to bylo Koně k neskrocení. Byl to určitý náš postoj k tématu folkové hudby, kde teda tématem této knížky byla tvorba Bulata Okudžavy a Vladimíra Vysockého. Další kniha byla velice úspěšná z hlediska teda zájmu našich členů a to byla kniha Františka Ringo Čecha, která se jmenovala Z mého života, která skutečně byla úplně první vydání této knihy, která dneska v mnoha vydáních se vyskytuje prakticky v každém obchodě. Bohužel ta priorita ve smyslu tomu, že my jsme to vydali první kolem roku 1982, nezaznívá ani mezi kamarády, přáteli, jak Ringa, tak prostě ostatních a zajímavost je ještě snad ta, že tuto knížku fantastickým stylem ilustroval Vladimír Jiránek. Já jsem se bavil s panem doktorem Houtkem z nakladatelství Galén, jestli by bylo možné toto vydání tak, jak tehdy vyšlo, to znamená včetně těch ilustrací vydat a on mi poradil, že tato cesta pravděpodobně nepovede k úspěchu, protože dědicové pana Jiránka odmítají to spojení text Fronty Ringo Čecha a jeho ilustrace. Tehdy to šlo, dneska to prostě nejde. Takže to by byla 3. knížka. A 4. knížka byla kompilace textů od právě Petra Dorůžky, kterýho jeden z našich autorů tohoto textu, tohoto podcastu velice dobře zná. Knížka se jmenuje Šuplík plný zapy a myslím si, že pan Petr Dorůžka to ještě dokázal vydat po roce 1989 znova. Primo vydání, jak vidíte, bylo v sekci mladé hudby, včetně bohaté obrazové dokumentace. Jo? Takže tyto 4 knížky si myslím, že by stály za zmínku, protože si myslím, že to nemělo obdoby v tehdejší době. Bylo to konec 70. a začátek 80. let. Takže máme časopis Kruh, 4 knihy v naší edici sekce mladé hudby, ta edice se jmenovala Eko. Pak jsme vydávali třeba plakáty. V několika českých komunistických filmech se opravdu objevuje záběr, jak takzvaně mladí poslouchají tu příšernou hudbu, co tam komunisti namíchali. Většinou to byl nějaký klubový jazz a prostě režisér si představoval, že takhle mladí poslouchají. Další činností byly takzvané metodějky. Možná se vám to bude zdát legrační, ale v tehdejší analogové době v podstatě neexistovala jednoduchá možnost, jak s textovým průvodním materiálem vést mladého hudebníka
k zvýšení své zběhlosti hraní například na kytaru nebo na foukací harmoniku nebo na pokročilou elektrickou kytarou. No a byl to nápad zase Ládi Zajíčka, který použil spojení myšlenkové svatý Cyril a Metoděj. Z toho důvodu to Metodějka bylo použito a ještě ke všemu se to líbilo těm patřičným pánům na kulturních odborech v různých textových a tak dále edicích, které prostě se týkaly metody vzdělávání nebo informování, proto to spojení metodějka a my jsme to dotáhli v určitě jednom případě a to byla slavná metodějka Vladimíra Merty, přičem šlo o knížečku a korelující audiokazetu. Tehdy si představte, že to byl ten páskovej malinký, ne ten mini kazet, ale prostě taková ta klasická MC magnetofonová kazeta, kde teda Vláďa na stránkách té metodějky formát byl poloviční jako A5 a k tomu ta kazeta, která samozřejmě bez toho navzájem to nemělo smysl, tak vlastně uváděl kandidáta na folkovýho hudebníka do obrazu. Bylo tam všechno, včetně toho, jakým způsobem, dejme tomu, si upravit ruku, nechty na to, aby bylo možno hrát tím stylem, jak si přejete. Není to jednoduchý, protože spousta lidí do dneška, i když materiálu je dneska spoustu, třeba neumí správným způsobem zastřihovat skutečně, věřte mi, nechty kvůli tomu, aby dokázal bez prstýnků zahrát kdykoliv, cokoliv. No a tahle ta knížečka šla vlastně na dračku, já myslím, že ji spousta tehdejších sekcionářů do dneška má a byla doplněna následnými 3 sekcionářskými víkendovými autobusovými výjezdy s mistrem, myslím tím Vláďu Mertu, jakožto mentorem do konkrétně 3 míst, můžu je jmenovat, kde jsme pronajali autobus, který, jak víte, tam se vejde asi 60 kytaristů, každý musel povinně mít jednu akustickou kytaru, budeme říkat španělku, a jelo se. Ta první, co já si pamatuju, tak byla v hotelu pod hradem Křivoklád a druhá byla u Slapů na místě bývalého Keltského hradiště, jmenuje se to, teď si nespomenu rychle, ale prostě 3. byla určitě směrem na Boleslav, taková krásná scenérie skal, myslím, že se to jmenuje Hrazan. Vláďa s ozvučením perfektním teda předváděl svůj všech 60 kytaristů tam prostě sedělo kolem a snažilo se toho mistra napodobit. Jinými slovy, ten aktivní přístup, setkání s tím textovým a hudebním materiálem považuji za něco zcela výjimečného, že v té době to prostě neexistovalo, nic podobného. No a nedá se zapomenout třeba na to, že na jednom z těch výjezdů, bohužel už si nepamatuju, kterým byl třeba i Karel Plíhal. To si pamatuju, že jsme to tehdy samozřejmě to jméno neznali a postupně jsme si uvědomovali, že vlastně on pravděpodobně použil teda ten přístup výukový k tomu, jakým mistrem se on stal. No, další téma, to už by bylo 4., byly kurzy doplněné výukovými materiály pro aktivní hudebníky zase z jiných žánrů. A to se velice úzce dotýkalo pana Martina Kratochvíla, který se rozhodl, že členy sekce mladé hudby bude učit moderní, budeme říkat modální a již i nemodální, pozdější, jsme řekli, nové směry objevující se v jazz rocku, harmonii, v tom smyslu, že zaprvé napsal, včetně notových záznamů, doprovodný materiál a stal se účastníkem vedení toho kurzu. Potom to byl, takže tenhle ten kurz se jmenoval Klinika doktora Q, to jsem možná neřekl. Dále existovaly kurzy hudební publicistiky. Bylo to velice zajímavé v tom smyslu, že lektory byl
tehdy velice významný publicista Jiří Černý. Pracoval v této skupině i Vladimír Vlasák, pozdější velice slavný publicista, a dále samozřejmě Aleš Opekar, dneska významný pedagog v oblasti hudební publicistiky a další a další. Jinými slovy, hudební publicistiku jsme my se snažili ošetřit pomocí tehdy nejlepších lidí, podobně jako v případě té kliniky doktora Q. Následně se projevil Láďův celoživotní sklon k novinkám, který opravdu vedl k tomu, že my jsme byli jedni z prvních, kdo vlastnil malý osobní počítač. Možná si někteří z vás vzpomenou, že se jmenoval ten počítač ZX Spectrum. Bylo to taková, bychom řekli, bochánek se zaoblenými rohy, který představoval ve spojení s zařízením pro vsunutí magnetofonové kazety, skutečně magnetofonové kazety s nahraným programem, který pomocí tohoto záznamu se dalo oživit, dokonce se dal programovat a dal se použít nejenom na záznam zvuku, hlasu, ale i na jednoduché statistické výpočty. Například v tomto ohledu byl Láďa vlastně jedním úplně z prvních, který popularizoval přechod analogové do digitální techniky. No a pamatuju si, jak dneska, jestli to je zajímavé, doufám, že k nám občas přišel Michal Kocáb, který byl taky člen sekce a půjčoval si ten počítač a hrál si na něm šachy. Nebo znám doktora Jiřího, který vytvářel pro tento počítač statistické programy, které jsem léta používal ještě potom na PCčkách od kategorie 286 a výše. No a byl tam taky aktivní Vladimír Hanzel, pozdější, vlastně v té době už tehdy fungující mluvčí a osobní asistent pana prezidenta Václava Havla. Toto všechno sekce dělala. Jinými slovy, jmenoval jsem to ještě zopáknu, kurzy pro aktivní hudebníky, kurzy programování v oblasti nové, tehdy přelomové digitální techniky a kurzy hudební publicistiky. Dalším tématem, který sekce dělala, byly tématické festivaly. Láďa Zajíček se vyučil z hlediska produkce u velmi známého, je to vlastně legendární osoba Jaroslav Spurný, který dokázal, bychom řekli, organizačně vybudovat neuvěřitelné akce. Byl naším poradcem a pro zajímavost Láďa z něho hodně čerpal i vzhledem k tomu, že to byl vlastně první manžel Ivety Simonové, zpěvačky, a měli jsme to potěšení, že tyhle dva lidé nám pomáhali třeba i ke vstupu pro tehdy v podstatě nedobytné sály, jako například byla Velká Lucerna. Takže ten praotec dnešních festivalových producentů, pan Jaroslav Spurný, nám pomohl, například, co si pamatuju, ve 3 velkých akcí, budeme říkat tematických festivalech. Ta první byla soutěž trumpetistů o zlatý nátrubek Louise Armstronga. K tomu velice stručně paní Lucille Armstrongová opravdu věnovala české sekci mladé hudby pro účely této soutěže originál zlatý nátrubek svého manžela Louise k tomu, aby teda byl předmětem té soutěže. Odehrálo se to všechno v Lucerně v 80. letech a vítězem, co asi pamatuju, byl zaplať pánbu pan Laco Déči, což teda svědčí o tom, že jsme vybrali dobře toho vítěze, myslím. Další tematický festival byl Tmavomodrý svět. Byla to vlastně laudace Jaroslava Ježka, jeho spolupráce s divadlem, Osvobozeným divadlem Voskovce a Vericha. Další akcí byly Rockové Vánoce za účastí tehdejších špiček českého big beatu a jazz rocku. Samozřejmě v té době jazz rock letěl a už jsme měli jednu z prvních kapel na světě, která hrála jazz rock. Byl to Jazz Club Martina Kratochvíla. No a jedna z největších jako prostě takových pointů nebo prostě bodů té naší činnosti bylo to, co absolutně nemělo žádnou
jakoukoliv podobnou akci byly takzvané videoprojekce, které probíhaly ve sklepních prostorách sekce mladé hudby. Bylo to ve Vítězné ulici číslo 8. Každý, kdo tam přijde, tak si můžete podívat, že ten barák je rozsekaný na padretě, tam, kde se dělá sekce, jsou jenom sklepní okýnka, posprejovaná a zabouchaná dřevěnými ucpávkami. A teď popíšu, jak to probíhalo. Tehdy jsme do sekce koupili nejlepší tehdejší z hlediska kvality videokameru a videopřehrávač. Obojí dvojí běhalo pod systémem beta. To beta znamená japonsky šikmý a vzhledem k té šikmosti technikům to nemusím vysvětlovat, byl záznam podstatně kvalitnější než u systému VHS, který každému důvěrně zná, který má tu štěrbinu pro záznam nebo případně přehrávání rovnou. Jinými slovy, počet ukazatelů 1.0 na té šikmé se samozřejmě, jak každý si to bude představit, jevil a taky byl vyšší. Jinými slovy, kvalita záznamu byla také vyšší. Byla to tehdy špica a pozdější VH systém, tento systém převálcoval kvůli fantastickému marketingu, reklamě a dneska o systému beta neví nikdo nic. No ale tehdy jsme našim členům promítali tehdy naprosto nedostupné filmy. Byl to například Wall, o kapele Pink Floyd, nebo film Deer Hunters, lovci jelenů, což byla opravdu tehdy přelomová záležitost z období vietnamské války a tento film, velmi drsný, měl mezi našimi diváky velký úspěch. Ty další filmy nebudu teďka připomínat, byly to všechny filmy, které si dovedete představit, že v 70. letech jste je samozřejmě nikde nemohli vidět, akorát u nás v sekci ve sklepě, v té Vítězné ulici. No a tehdejšího, něco podobného v tehdejší republice nedělal od Šumavy Tatrán prostě nikdo. Představte si, přátelé, 30 frajerů, to bylo limitovaný počtem sluchátek, počtem židlí, co jsme tam měli v tom sklepě, který si sednou se sluchátky a v naprostém tichu, protože vedle se normálně makalo, kolem přes ty sedící chodili lidi, návštěvy, mraky lidí, které prostě sekci navštěvovali a v tichu zírají na zakázaná díla, které v České republice federativní nikde vidět nemohli. A toto všechno běželo, prosím pěkně, 3krát za den, 6 dní v týdnu. Jo. A náš právník, skvělý pan doktor Suk, kterého jsem se pokusil oslovit, ale dosud mi neodpověděl, vždycky zdůrazňoval, chlapci, hlavně všichni, kdo tam sedějí, musí mít v kapce legitku, protože my jsme to před bolševikem prodávali jako klubovou akci, kde si nikdo samozřejmě z ulice nemůže dojít, sednout a poslechnout si The Wall. V žádném případě prostě samozřejmě se to občas nepovedlo, jsme nemohli argumentovat nějakým jiným způsobem přístupu k informacím a tak dále, ale takhle, jak jsem teda popsal, to šlo, běželo to několik let. Samozřejmě občas to špatně skončilo a nakonec ten finální efekt, to znamená tlačení na jazzovou sekci a sekci mladé hudby byl fatální a myslím v roce 1984, jak už jsem naznačil, skončili. Tak toho bylo asi hodně, čeho jste jako dělali, ale předpokládám, že to nebylo, jako nevydrželo to na dlouho, no. Eriku, jsi velmi laskav za tuto otázku. My jsme si taky mysleli, vzhledem k tomu, že náš právník, a měli jsme samozřejmě ve Svazu hudebníků svýho revizora, ten revizní orgán v každé organizaci prostě vždycky postrach samozřejmě a my jsme se nechali schválně kontrolovat z hlediska účetnictví, z hlediska všech schválení, všech publikací, včetně časopisů, včetně těch metoděk, jak jsme říkali, ty výjezdy a tak dále, a tak dále. Všechno bylo ofiko schválený patřičnými, jak se dneska říká, orgány. To znamená, my jsme mysleli, že nám to takhle prochází. Fakticky je, že v roce 1984 jsem dostal na bytovou adresu, to znamená, bylo to jako osobní, vlastně velice mezi státem a mnou, oficiální likvidační dopis od ministerstva vnitra,
který byl podepsaný nějakým patřičným hovadem, náměstkem z tehdejší doby a byly tam uvedeny taky 2 jména konkrétních likvidátorů. To byli pánové tak kolem 40 let věku, v obyčejný cápkové z ulice a tyhle lidé skutečně, když jsem dostal ten dopis, tak mu bylo nutno zareagovat, neexistovaly mobily, neexistoval mail, takže jsem musel napsat na ministerstvo vnitro, že teda prostě celá záležitost je možná, nicméně, že prostě to uděláme až v termínu, kdy budeme schopni prostě předat to požadované veškerý majetek sekce Mladé hudby a nadále oni chtěli seznam všech členů, považte, asi je vám jasný, co to znamenalo, dále vyklizení těch prostor v sekci Mladé hudby ve Vítězné ulici a další prostě útoky na naši duševní, tělesnou i majetkovou integritu. No a oni teda ti 2 likvidátoři, jsme řekli, přijali tu tezi, že potřebujeme určitý čas se na to připravit, na to vykradení, vlastně zlikvidování naší činnosti. No a my jsme udělali to, co bylo naprosto nezbytné. Především jsme zlikvidovali digitální, už tehdy v tom počítači ZX Spectrum jsme to měli, i písemné, tedy na papíře printouty, seznamy všech našich členů. Jinými slovy, tehdy to bylo zásadní záležitost, protože samozřejmě je vám jasné, co by udělali STBáci, kdyby dostali se k tomu seznamu. Byli to lidi, 10 000 lidí z celé republiky, včetně Slovenska, tady jsme byli ještě společný stát. Takže to byla první věc, oni se ptali po tom členstvu a my jsme řekli, že se nám to ztratilo, že jsme to prostě zkrátka nedohledali. Jo? Tak úsměvy typu jako pak však počkej, my si na tebe prostě najdeme jak na tebe a tak dále. Zadále veškeré vybavení, včetně teda toho systému beta, jak jsme říkali, byla to kamera, videopřehrávač a videorekorder. Toto všechno vlastně jsme předali Jedličkovu ústavu v Praze 2, v tom smyslu, že jsme na to měli oficiální papíry a tak dále, ale bolševik se k tomu fakticky nedostal, protože v tom Jedličkově ústavu, to asi budete vědět, že to je pro děti s postižením pohybového aparátu, vlastně se to zkrátka určitě používalo k tehdejší výuce, vzdělání a tak dále, takže to bylo v pořádku. No a Láďa, vzhledem k tomu, že to sranda fakt nebyla, on neměl vlastně najednou z ničeho nic, žádnou možnost, jak pracovat ve svém módu. Jinými slovy, nejenom, že se zmizela, ale prostě nebylo možné ani pokračovat v podobném stylu, protože jeho jméno, dejme tomu i moje, v tomto ohledu bylo prohibited, prostě zakázáno nic nedělat, nepustit. No a já jsem se naštěstí živil teda medicínou a Láďa si v té době začal věnovat propagaci informačních technologií v České republice, přeorientoval se a drželo se mu to naprosto dokonale, protože on v krátké době v podstatě jenom jako samouk nastudoval, tehdy ještě neexistoval internet, ale měl prostě schopnosti nevídaného typu na významného propagátora a vlastně i znalce informačních technologií. To znamená těch pozdějších počítačích, jako byl například Atari, začal se probouzet Digital Operating System Billa Gatese, to DOS, jak se vždycky objevovalo na těch prvních počítačích a jak už jsem chtěl říct, až do určitého daňového omezení vydával českou verzi amerického časopisu Byte. Psáno Byte, tvrdé, že? Ale Láďa to vydával v té české formě naprosto dokonalý, včetně lesklých papírů, těch eloxovaných, jak se to říká, obálek, vynikající barevné rozmístění, to všechno prostě dokázal. A jmenovalo se to akorát Byte, psáno B-A-J, jako Jenda T. Jo, takže to zajímavost, to má taky dneska velkou hodnotu na různých aukcích a v antikvariátech.
Láďa byl dále u prvních pokusů o využití IT technologií v elektronické hudbě. Ten náš ZX Spectrum inspiroval hlavně Ondru Soukupa, který měl v té době, myslím, že to bylo s Danem Fikejzem, nevím, jestli mi to někdo potvrdí z účastníků, to znamená Ondřej Soukup, slavný skladatel muzikálový, a Dan Fikejz, tehdejší budeme říkat zakladatel a člen kapely Combo FH, tak tyhleti dva pánové dokázali ve spojení, podle mých informací ve dvou, založit a provozovat studiovou skupinu Mixáž. Tahle ta kapela byla něco nevídaného v tom smyslu, že u nás v Čechách který vůbec nic takového neexistovalo. Podobně jako asi víte, že třeba rap vzniknul na Jižním Městě, nikoli v USA, bylo to vlastně ústy pražské skupiny Manželé, kde to v panelákových prostorách prostě se začalo rapovat, tak jedny z prvních pokusů Ondry Soukupa o elektronickou hudbu a samozřejmě pana Michala Kocába pravděpodobně taky, ale určitě Dana Fikejze, se začaly objevovat první pokusy o elektronickou hudbu, nebo aspoň hudbu, která měla jako svůj základ, to znamená především rytmiku digitálně, s nahrávkami potom studiovými doprovodných nástrojů, jako je kytara analogová, tehdy to nešlo digitalizovat, zpěv a tak dále. No a Láďa vydal i knížku o programování ve strojovém kódu, jako naprostá bomba. Jmenovala se to Bity, jako s měkkým i, tentokrát do bytu. Jo? Ta knížka vyšla v roce 1988. Já teďka bych možná měla ještě říct, teda, že potom, co jsme se takzvaně oklepali z té likvidace, naše prostory byly zapečetiny, tam fakticky nic nezbylo, než nějaké, řekl bych, plakáty po stěnách, spousty publikací, které jsme nestačili rozdat členům, to všecko se bralo STV a nebyl tam naštěstí ani jeden počítač, samozřejmě žádné záznamy o členech, všecko smazáno, hotovo, konec. Takže my jsme v podstatě fungovat přestali úplně a všecko následně už potom řídil Láďa ze svého útulkového bytu ve Všehradově ulici číslo 10. Sekce mladé hudby je známá a do dneška tím, že organizovala dost ilegálních koncertů a aktivit, i pro třeba prakticky zakázané interprety. Můžeš nám říct něco víc o těch interpretech? Ano, ty akce, které prostě byly nakonec samozřejmě zakázány taky, probíhaly řadu let díky pochopení budeme říkat pražských baráčníků, což je organizace pocházejících historicky až z období Rakousko-Uherska, který ovšem do dneška, co já vím, fungují. My jsme tam měli jednoho přítele, byl to pan Gabriel, který čéroval používání, prosím vás, baráčnické rychty. Kdo to zná, ví, je to vlastně rohovej barák na Malé Straně, v nejlepší vlastně na možné nejlepší adrese, kde byl velký sál a kde teda se dalo pozvat odhadu takových 70-80 lidí, pódium, veškeré vybavení, včetně předsálí, kde se dalo samozřejmě poskytnout i nějaké malé občerstvení rukou toho pana Gabriela. No a ty akce probíhaly velice pravidelně, několikrát za týden po řadu let a musím teda říct, že ty lidi, které budu jmenovat, si myslím, to pro ty lidi, které budu jmenovat, to byl prosím pravděpodobně jediný zdroj jejich příjmů, protože fakticky, jak se tehdy říkalo, mám zákaz pro Prahu, tak někteří z těchto dále, vám připomenu, měli vlastně zakázanou celou republiku. Já vím, že se to těžko dneska vysvětluje, ale přijměme aspoň moje vysvětlení. Tak jedním z těchto lidí byl pan Oldej Janota. To byl
významný písničkář, který bohužel zemřel teprve teďka velice nedávno a který vždycky slynul naprosto originálním, naprosto nevídaným přístupem k folkové hudbě. Bylo to daný především jeho talentem, byly tam vynikající texty a dále schopností pracovat v nezvyklých harmoniích a v nezvyklých rytmech. Zcela běžně používal rytmy liché a měl jedno období dokonce velmi úspěšnou a velice zajímavou doprovodnou skupinu, která z historického pohledu neměla u nás taky v období. Ta kapela se jmenovala Mozart K, ale bližším dotazem asi zjistíte všichni, nebo se podíváte na internet, že původní záměr Oldianoty bylo, že se to mělo jmenovat Mozartkugeln, tedy Mozartovy koule, ale bolševik to zakázal, tak proto to zkrátil na Mozartka. To byla parta, která byla zajímavá tím, že hudbu a texty Oldianoty interpretovali asi 4 hudebníci, kde jeden z nich s sebou vozil, věřte nebo nevěřte, šlapací harmonium. Dalším člověkem, který tam u nás vystupoval, byla Dáša Voňková, Andertová, chcete-li Andertová Voňková. To je zase významný člověk, který neměl na rožích ustláno, u nás hrála pravidelně a bylo tam zajímavé na tom to, že Dáša, i když o tom nikdy v zásadě nemluvila, byla vlastně autorkou stylu hraní, kterýmu se dneska říká hammering. Je to vlastně úder prstů té pravé, nikoli zkracovací ruky, ale té, která používá, budeme říkat, trsátko anebo prsty k rozeznění strun, kteréžto prsty deřily na board se strunami akustické kytary. Ono se vám zdá, no a co je na tom zajímavého. Jenže ono v té době to nedělal nikdo, ani rockeři. Ten hammering prostě zkrátka dobře je její vynález a vzhledem k tomu, že ta struna zní jak od zkracujícího prstu směrem ke kobyle, tak ještě zaznívají alikvoty od toho prstu směrem ke strojivu, teda směrem ke kolíčkům ladícím. Takže tato Dáša Andertová Voňková tu svoji produkci představovala pravidelně, tak, jak to vlastně dělá do dneška. Takže z tohoto pohledu jí vlastně touto cestou zdravím. Dalším člověkem, který měl zakázanou Prahu a myslím, že většinu pořadatelů v celé republice, byl Vladimír Merta. To je kámoš, se kterým jsme zažili, jak říkám, mnoho zajímavých chvil. Připomenu ty 3 výjezdy Metodějkové, jak jsme říkali, Křivoklád Hrazeny a ještě to 3., co si vzpomenu. A jeho klasická vystoupení, ať už s doprovodným hráčem, pomocníkem, anebo bez něj jako solově, patřila k pravidelným vystoupením na Baráčinské Rychtě z klubových pořadů z Sekce mladé hudby. Vláďa to samozřejmě velice rád vzpomíná. Dalším vystupujícím zakázaným partnerem naším bylo duo Vodňanský Skoumal. Jan Vodňanský, jak víte, to je člověk, který teda nedávno zemřel, Petr Skoumal taky je po smrti, ale oni dva představovali vlastně pro bolševika velké nebezpečí. Já si pamatuju, jak jsem byl ještě na konci medicíny někdy kolem roku 78-79 v klubu, dneska se jmenuje ten klub Venuše, a je to klubové zařízení Švehlovy koleje, nebo tehdy se říkalo koleje 5. května, v ulici Slavíkově, která vychází ze náměstí Jiřího z Poděbrad. No a další poslední, na co si teda bezpečně vzpomínám, bylo ještě předtím, než jsme zavedli ta video představení přímo v prostorách Sekce mladé hudby, bylo promítání, klubové promítání zakázaných filmů tehdy, bylo to na tom systému beta promítáno a bylo to zajímavé tím, že vzhledem k tomu, že to šlo o originální pašované filmy, tak online live překlad nám poskytovalo
sloutný Ondřej Hejma, kterýž to teda pán, nejen, že to briskně zvládal perfektně, ale samozřejmě postupoval ne tím stylem, jako se tehdy dabovalo, ale prostě mělo to i koule v tom smyslu, že to zahrál nejenom pantomimicky nebo překladově správně, ale i s citem a s duší. Takže už se zmínil o právě těch prakticky ilegálních koncertech. Tak mě by vlastně zajímalo, jak blíž, nějak nám to přibliž, jak ta organizace těchto akcí třeba mohla vypadat. Děkuji za tu otázku, protože není nic vzdálenějšího dnešnímu, neříkám zrovna mladému, ale v podstatě komukoliv, komu není vyloženě jak mě, od 60 vejš, jakým způsobem vlastně byla řízená kultura vydávání textu, dokonce i pouhé blbé kserování, tedy kopírování, často i nezávadných jako prostě záležitostí, jako jsou třeba noty. Jinými slovy, velice stručně, na každou akci, která byla veřejná, to je ten sukus toho problému, bylo nutno mít takzvanou povolovačku. To bylo prostě schválení zmíněné akce veřejné, to znamená vystupující umělec, kam přijdou lidi, zaplatí lístky, pak se to nějak vyúčtuje. No a my jsme to očůrali s tím Láďou Zajíčkem na základě právní porady, co já vím, tak právě u toho byl doktor Jan Suk, a jako poradce byl ten Jaroslav Spurný, dokud ještě prostě byl ve spojení, který řekl, no tak když to nejde, bolševik to zakázal jako veřejnou akci, no tak z toho udělejte klubovou akci. A ten fór, věřím, že už teďka je to jasnější, vlastně umožnil pořádání jak těch varáčnických rycht, to znamená, jak se jmenoval ty lidi, Lode Anota, Dáša Andrtová, Vladimír Merta, Vodňanský zkoumal a ty filmy s Ondřejem Hejmou, tak ty videovečery v tom klubu, jak jsme říkali, že jsou 3x denně, 6 dní v týdnu, tam 30 frajerů se střídalo po 2 hodinách, tak toto všechno vlastně vycházelo z myšlenky ohlášení, nikoliv žádost o povolení té akce. Bolševik se vztekal, ale nemohl nic říct, protože my jsme důsledně trvali na tom, že klubová akce je pouze pro členy klubu. Takhle to prostě běželo několik let. Tak jestli v tomto ohledu stačí ta odpověď na tu otázku, byly to poloilegální klubové akce, které nevyžadovaly povolovačku odboru kultury Praha 1. Že tam ten proslavený komunistický pták, pan Trojan, prostě vlastně na nás fakticky nemohl. Takže ty se zmínil o tom, že sekci mladé hudby vlastně velel, nebo byl jim ředitelem Ladislav Zajíček, tak mohl bys nám říct něco víc o něm? Ano. Láďa prostě potřeboval pro svoji činnost samozřejmě tým lidí, kteří mu pomáhali s administrativou a budeme říkat další, možná snad, jestli to můžu říct, lidi, kteří mu pomáhají s legalizací té naší činnosti. Tak když vezmu teda administrativní pomoc plus takovou bychom řekli legalizační činnost, tak já fakticky ve funkci mám schovaný navštívenky předsedy sekce mladé hudby, tak fakticky bez Ládi Zajíčka by nikdo z nich, včetně mě, neudělal nic. To je nutno říct, Láďa byl fakticky ohněstrůjcem, jak říkal pan Václav Havel při osobním kontaktu, hlavním pachatelem té sekce mladé hudby. No, Láďa byl velmi zajímavý člověk, nebyl vysoký, měl asi 165-70 cm, myslím, že víc to nebylo. Měl dlouhé vlasy až na záda, nosil jeden jediný oblek, který teda podle toho vypadal a výloženě neměl tak úplně rád, nebo prostě dobře snášel nepořádek, takže neměl úplně rád zběsilý pořádek, jestli to říkám hezky, a nevadil mu nepořádek. Ale měl to v hlavě dokonale srovnaný a prostě vzhledem k tomu, že vydával i po zákazu sekce mladé hudby ty svoje publikace ve smyslu kniha, časopis o IT technologiích, tak se myslím vepsal, a je to i na webu doložitelné, velmi významně
jako první propagátor neoficiální, bezstátní nebo jiné organizační podpory informačních technologií u nás v naší republice. Jinými slovy, Láďa byl u toho. Byl u toho ještě zároveň Vladimír Hanzel a doktor medicíny teda Jiří Kofránek. Ten do dneška teda pracuje na Ústavu patofyziologie první lékařské fakulty a Vladimír Hanzela myslím, že zná každý. Takže tyhle ty vztahy tam byly a bylo to prostě ku prospěchu věci. Láďa Zajíček pracoval takhle až do svého vážného onemocnění a když teda opravdu už nezvládal péči o sebe, tak se rozhodl teda, že se nechá vyšetřit, nechá se prostě hospitalizovat a tak dále. Když Láďa zemřel, Jirka Kofránek, myslím, že to byl zmíněný, zařídil obřad v kostele svaté Markéty, toho benediktinského kláštera, vlastně druhý nejstarší klášter u nás, na Břevnově. Bylo to velice důstojné, přišel Jan Burian, to si bezpečně vzpomínám, Jiří Dědeček bezpečně vzpomíná, manželé židličtí, což byli členové toho administrativního týmu sekce a já měl to potěšení zahrát Láďovi na tu poslední cestu na varhany v tamnějším kostele na kůru. Ty varhany jsou perfektní, dají se do dneška používat a jsou taky používány. Je potřeba vidět v něm člověka, který, i když předčasně, tak odevzdal české společnosti mnoho a vytvářel vlastně zajímavé věci, jak z pohledu tehdy mladé hudby, budeme říkat té progresivní, nešlo fakticky o jenom big beat, ale šlo samozřejmě o alternativní směry, tak prostě později, když byla sekce zakázána, o informační technologie. Takže teď už víme, že jsi byl aktivní v rámci právě sekce mladé hudby. Ale jsi známej, nebo tak. Můžou tě lidi znát tím, že jsi hrál v poměrně dost kapelách a dělal si poměrně dost hudby sám. Tak můžeš nám o tom něco říct? Ano, to řekl bych propojení sekce mladé hudby a mé činnosti tam bylo skutečně provázáno s mojí muzikou, protože jak víte, tak já jsem přišel do kapely v době přechodu z té první kapely Transit, která hrála s Mickey Volkem ve svém závěru své činnosti a tou mojí první kapelou autorskou jménem Hemenex. A ta kapela hrála, jak už jsem říkal, možná v Parnasu pravidelně každý měsíc po 2 roky a my jsme v té době s dalšíma 2 mladýma kapelama, jedna se jmenovala Tlyn, to je historické bajné jméno z literatury, a kapelou Jazz Fragment. Nikdo jiný tady vlastně nebyl. Skutečně nutno říct, že jazz rock na určité úrovni hráli pouze tyhle 3 kapely. To znamená ten Jazz Fragment, ten Tlyn a náš Hemenex. Takže potom, když jsem se vrátil z vojny a chtěl jsem pokračovat se svým Hemenexem, říkal jsem si, piana bylo dost, začni se učit na kytaru, tak jsem si sehnal konzervatoristy opravdu cestou, normálně jsem zašel do konzervatoře, do sekretariátu a zeptal jsem se, kde zkoušejí basisti, kde zkoušejí bubeníci, kde zkoušejí další hráči, jako flétna, klávesy a tak dále. Byl jsem informován a takhle jsem poskládal kluky, jako byl Honza Černý, který hrál na kontrabas a učil se u pana Františka Pošty, světové jméno. Pak tam byl takzvaný šéfíček, tedy Petr Ackermann, který se učil na flétnu, ale u nás hrál na klávesy. Pak tam byl bubeník Václav Kabát, dneska majitel firmy, který vystudoval fagot, ale u nás hrál na bicí. A pak to byl Janek Ledecký, kterýho mi přihrála Jana Koupková, protože jsme se velmi dobře znali a řekla, půjčím ti ho, ale musíš vrátit. Neb, on byl členem jeho seskupení Horečka Band. Žentour samozřejmě byl tak úspěšný v tom smyslu, že dělal novou vlnu s těmi ty šílenými texty, že zaujal i
sekci mladé hudby a pamatuju si, že jsme každý rok v těch posledních letech vydávali jakési tabulky, kdo je skutečně na špici v té mladé hudbě a kapela Žentour, tehdy já jsem byl, řekl bych, nevinným vedoucím té kapely, který si to opravdu svým způsobem nenamastil. Nezasloužil jsem se o to hlasování, jsem převzal jako vedoucí a zároveň předseda sekce mladé hudby, jsem převzal první cenu za nejúspěšnější kapelu roku 1982. Takže to by mohlo být tak všechno, o čem dneska budeme mluvit. Zlatý. A tím pádem bych tě poprosil, jestli bys nám to nějak shrnul, co jsi nám dneska řekl, a možná to nějak uzavřel, jestli chceš ještě něco říct nakonec. Geniální. Já děkuju pěkně za tuto otázku a pokusím se být velmi stručný. Já jsem tu muziku měl vždycky rád a měl jsem určitě velké štígro, že jsem už prváku na medicíně, když jsem přišel do Prahy, vyjevenej z Ústí nad Labem, dostal lano do kapely, která fungovala, jak jsme říkali, měli papíry lidových hudebníků, ano, LH, lidových hudebníků, tam jsem se stal tedy rockovým, posléze jazzrockovým klávesistou a když jsme pokračovali potom s Mickey Volkem jako doprovodná kapela a následně ty další moje kapely, tak to bylo jedno z nejkrásnějších zážitků mýho života. To zkoušení s Vítkovcem a se Žentourem i Zemenexem prostě bylo báječný. Já jsem to měl radši než koncerty, se přiznám. Dále velice významnou činností, kterou opravdu nikdo neprováděl, byly ty kurzy programování, základu IT technologií, vzhledem k tomu, že se lámala doba. Představte si, že všechno jelo na analogové počítače, ty skříňové příšerné, a najednou my jsme měli velký jak bochník, počítač ZX Spectrum, který prostě uměl včetně programování a hraní piškorek, cokoliv, co vás napadlo, stačilo umět digitální operační systém. No pak to byly tematické festivaly, většinou v Lucerně. A jenom rychle připomenu soutěž trumpetistů o zlatý nátrubek Louise Armstronga, dále laudace Jaroslava Ježka v pořadu Tmavomodrý svět, dále Rockové Vánoce, to všechno probíhalo pod gescí sekce mladé hudby. No a pak to byla činnost pořadatelská, ještě další, a to byly jednak ty video promítání 3x denně, 6 dní v týdnu ve sklepních prostorách sekce mladé hudby, ve Vítězné 8 a za další potom pravidelné koncerty vedené jako klubové akce kvůli bolševikovi v Bráčnické Rychtě. Tak jestli by to takhle stačilo. Tak jo, děkujeme moc, že jsi na nás udělal čas. Já moc děkuji za pozvání do tohohle vašeho úkolu. Tak jo. A my děkujeme divákům za pozornost a uvidíme se, pravděpodobně neuvidíme příště.